Kerim, bakalım başka. Ez más que mamelo, Maggie. Ti si sabe. Se to bude si jim. A jak na tebe, že? Hadi, hadi, da pravali. Hadi, hadi, da pravali. A veliko je ten těch. Držím tě, držím tě. Hodí, hodí, dívej, jasně. Vysvětla nějak to, ne? Ono to jako na ty spíne na hybody, jo? No, tak jo. A ty proutky jsou v pohodě. Zvrdl jazyk. Normálně zvrdl jazyk. Normálně zvrdl jazyk. No jasně. Víte, kočky oku, kamaráde. Hele, ale ty jsi dostala úplně, to bylo jasný, to je karma. Já jsem tam hodil po něm. A mě by se jim vám zajistil, že jste druhé chváte, jasný. To je pod kolena. Tato malá díla je prostě nevidíte. Všechny ostě, co? Ten má tak krásný noci, jo? Já to tu i děti, no, i do těch. Rampi. Asi ne. Asi ne. Nepůjdem se fotit, to nepůjdem. Ale zkusím to. To jsem prdíle.
Co si já? Ještě jim nezmlatil, ještě jim... Co jim tam něco hodí, na si nemám vařit, jo? Vatku, nebo něco. Jak to bude?